Dobrý den všem divákům Adamovského infokanálu. Je pro vás připraveno listopadové vydání roku 2019. Vítejte u jeho sledování. V první reportáži se vydáme na výstavu obrazů Heleny Skarkové. Společně s dětmi si užijeme pouštění draků. Podíváme se na sbírku kočárků Lenky Žovínové. Zavítáme na přednášku obaly. Nenecháme si ujít další z výstav Marie Plotěné. Přijmeme pozvání na koncert kapely Prozatím s Ellen Lenskou. A v posledních dvou reportážích se přeneseme do Adamovské sportovní haly na první kolo Orelské florbalové ligy. Příjemnou zábavu právě začínáme. Celou polovinu října zdobily výstavní síň na ptačině obrazy rodačky z Kanic paní Heleny Skarkové. Ta se výtvarnému umění plně věnuje od důchodového věku, ale věnovala se mu i v rámci profesního života. Protože jsem pracovala jako učitelka ve speciálním zařízení v nemocnici a tam jsem prostě začala dětem vytvářet hezké prostředí. Malovala jsem na sklo a různé takové techniky, které všechny ovládám. No a postupně mě to začalo bavit tak, že jsem se tomu věnovala zcela. Talent zdědila po své mamince. Dlouho ho však před světem skrývala. Neměla totiž odvahu obrazy vystavit. Tak jsem je schraňovala různě ve skříni a byt mám plný takových všelijakých obrázků. A moje sestřenice přišla a říká, tak ne, tak to prostě musíme nějak udělat. Když jsem viděla tu Helenčinu tvorbu, tak mě to zaujalo a řekla jsem si, že tak nádherné práce přece nemůžou zůstávat ve skříni. Tak jsem se stala jejím manažerkou a navštěvujeme galerie a vystavujeme obrazy. Můžeme říct, že velmi, velmi úspěšně jsme se zúčastnili té výstavy v Křtinách, kde se obrázky prodávaly a bylo to velmi zaujímavé, protože tam byli lidi vlastně z mnoha koutů a za to jsem moc ráda. Na Adamovské výstavě bylo k vidění kolem 30 obrazů, ze kterých bylo možné číst, jak autorka dokáže zachytit realitu, ale i projevit svou fantazii. Začala jsem temperovýma barvama, potom postupně jsem přišla na olejové barvy, ale protože mám malý byt a ono to je cítit dost, tak jsem přešla na akrylové barvy, které jsou ředitelné vodou. To mě teda nejvíc baví, protože tam ty barvy, to já mám ráda, miluju zářivý barvy. Inspiraci hledám samozřejmě v přírodě, protože příroda to je teda nádherná záležitost. Já si představuju ulici jako plnou květin. To je zase moje fantazie taková. Plno květin a je tam, jsem tam jenom je vidět okno nebo dveře nebo něco takového málo z toho domu. A ty květiny jsou dominantní. Já si Helenku nesmírně vážím, protože je vytrvalá v té své práci a i současně v seniorském věku pořád tvoří, nedá se odradit ani bolestmi, ani překážkami. A tak si myslím, že pro lidi přináší mnoho, mnoho pozitivního. Není divu, že si obě dámy vybrali k představení výtvarného díla Adamovskou výstavní síň. Je to právě Adamov, kam obě často míří, aby zavzpomínali na své blízké. Moji starí rodiče pochádzají z Adamova. Dědeček Jan Mokrejš tady dělal starostu. Byl dlouhá léta taky zaměstnán tady v zdejším Adastě. Můj tatínek je taky, samozřejmě se narodil v Adamově, studoval v Brně a jako inženýr mladý nastoupil tady do Adastu. A pak v 47. roce při industrializaci Slovenska se přesunul na Slovensko. Proto já hovorím československy, lebo teraz momentálně pracujem jako učitelka na Slovensku, mám tam svou rodinu. Adamov a jeho okolí však patří k oblíbeným místům obou dam. Mají zde své kořeny a na to se nezapomíná. Stejně jako na zážitek, zprostředkovaný obrazy paní Heleny Skarkové.
Městský klub mládeže pořádá každý rok na podzim drakiádu. Ani letos tomu nebylo jinak. Milovníci této skvělé zábavy se sešli 17. října mezi 15:30 a 16:00 odpolední na hřišti za základní školou Ronovská. Zde dostali draci své jméno a dětem přibyl barevný ocásek, na kterém bylo jméno draka poznačeno. Dláček se jmenuje Tučná. Já Lucie. Ty se jmenuješ Lucie a drak se jmenuje? Chobotnice. Posléze se vydali všichni společně na cestu na palouček zvaný Vojenská louka. Bomba! Procházka podzimní přírodou byla okořeněna řadou her. Na cestě jsme s dětmi hráli různé hry. Bylo to třeba například bomba, kde se ti schovávali v lese, pak byl nálet, kde děti museli lehnout na zem a čekali, že něco na ně letí. A za třetí jsme hráli rádi, kde se museli dva spojit a pomazdit se. Na Vojenské louce už došlo na draky. Všichni upírali pohled k oblakům a přáli si vyletět alespoň tak vysoko, jako letadlo, které jim právě brázdilo nebe nad hlavami. Cíl to byl ale jak nadlidský, tak i naddračí. Vítr lenošil a tak se dalo spolehnout jen na rychlé nohy. Někteří draci tak přece jen vzletěli, někteří orali a někteří se zachytili za větve stromů, aby si pohled z výšky užili o chvíli déle. Zábavu si ale užívali všichni, kteří na drakiádu dorazili. Napočítal jsem zhruba 25 létajících draků, což je dobré, ale zase na Adamově je to málo. Je to učeno pro všechny věkové kategorie, ale bohužel se zúčastňují jenom ty nejmenší, bych řekl bych děti nejvíce, je tady děti do 5 let. Takový ty děti třeba 10 a víc, je tady byl snad jeden kluk. A je to škoda, ale nedá se nic dělat, je to prostě tak. Vítek byl připraven pomoci nejen radou, ale i s mobilní opravnou draků. U draků se dělají největší chyby v tom, že se špatně naváže ten drak. Podle té, jak je ten systém nachystaný, tak to má být. Bohužel rodiče někteří to neví. Měli jsme tady opravnu draku, kde se ty draci bylo možné opravit. Původně plánovaná kritéria hodnocení byla nakonec pozměněna a oceněny byly všechny děti. Ceny se losovaly na základě přidělených čísel a tak nikdo nepřišel zkrátka. Bohužel na hřišti foukalo, ale nahoře teď na Vojenské louce nefoukalo. Počasí nám zase nepřálo, snad to vyjde příští rok. A jakmile děti dolítali s drakama, ukázali nám vlastně, co si vyrobili, nebo nevyrobili, nebo koupili, tak jsme draky ohodnotili a děti dostali ceny. Ceny byly třeba například pastelky, fixky, dostávali i mandarinky a svítící kroužky na cestu, aby nám svítili na cestu dolů. Chtěl bych poděkovat tímto také našim sponzorům, samozřejmě je to město Adamov, který nám přispívá na to, aby se mohli dětem koupit ceny, tak za to moc děkujeme. A my děkujeme Městskému klubu mládeže. Spokojené se zdály děti i dospělí, doslova celé rodiny. Je to super, že se sejde tolik lidí na jednom místě a super zábava na odpoledne, to paráda pro děcka hlavně. Počasí vyšlo. To paráda, akorát by mohlo víc foukat, ať netolik nemusíme běhat. Tatínek byl úspěšný, běhal rychle. Dráčka obstaral pro nás, tatínek přivezl ho z Brna jako brňátko. Lítá docela pěkně, vůbec nefouká, musí se běhat, bolí z toho nohy, ale lítá dobře, stabilní, netočí se. Teď a běžíme. Já myslím, že děti měly velkou radost, my jsme se naběhali a děti byly rádi, že my jsme se naběhali. MKM pro nás dělá takovou akci hodně a my se s dětmi rádi zúčastníme, protože máme zábavu. Voňavou tečkou pak bylo opékání špekáčků, které zakončilo tuto opět povedenou akci. Jsou věci, které jen míjíme, věci, po kterých toužíme, věci, které se nám líbí a časem líbit přestanou, a nebo také věci, ve kterých najdeme zalíbení a tak je začneme shromažďovat. Právě tento okamžik je šťastným okamžikem všech sbírek. Své o tom ví i Lenka Žovínová, která v říjnu v Městském kulturním středisku poprvé představila veřejnosti svou sbírku kočárků a nejen to.
Součástí dnešní výstavy jsou staré retrokočárky, v kterých jsme se vozili. My, naše maminky, babičky. A jsou tady panenky, peřinky. Je tady peřinka, kterou vyšívala ještě rodačka paní Babiková. Jsou tady staré capáčky, lahvičky a všechno to, co se potřebovalo pro děti dříve. První impuls pro sbírání kočárku byla moje vnučka Rebeka. Když se narodila, tak jsem z nostalgie měla chuť si zavozit zase ten starý kočárek, jak jsme mývali my. No, pořídila jsem si jeden, pak druhý. A pak se to dceři tak jako začalo líbit, tak jsme jich pořídili víc. Nejoblíbenější můj kočárek je ten první, který jsem si koupila na Rebeku a je to vlastně ta proutěná hezba s tou manchesterovou střechou a v té se ona nejvíc odvozila, když byla u mě. Sbírat kočárky je náročné pro svou objemnost, což vyžaduje mít dostatečný prostor k uskladnění. Je pravda, že je to těžké, ale musím kočárky vždy rozebrat, zabalit a mám je uskladněný u dcery na rodinném baráku na půdě a s některými těmi malými si Rebeka hraje a máme je doma u jedné babičky u mě. Ona je má v pokojíčku. Výstava představila rozmanité kočárky. Nechyběl ani ryze poválečný kousek. Historie spadá až do roku 1945. Vlastně prvním výrobcem tady těch proutěných kočárků bylo tehdejší TDV, to je továrna dětských vozidel Duchcov, posléze Mělník a jsou zde kousky německých výrobců, jako je Zekiva, Stegner. A je tady jedna hezba, která teda u ní je zajímavost, že byla vyráběná ručně. Tady na výstavě je vystaveno asi 20 kočárků. Mám ještě některé doma a s tím, že dceři Adély se tato záliba začala také líbit, tak je možný, že ještě tu sbírku rozšíříme. Možná se tak v Adamově jednou dočkáme i stále expozice, to ale předbíháme. Pravdou ale je, že retro kočárky jsou stále oblíbenější a důvod je zcela jasný. V dnešní době je spousta kočárků, které už jsou podobné retro stylu, kdy se znovu vyrábí velká kola, znovu jsou u nich rovné kříže, jsou vlastně ty korbičky samostatné, nejsou to ty trojkombinace, jak byly dřív, nebo prostě ty vyndávací vaničky. Takže si myslím, že spousta maminek dnes tyto kočárky opět vyhledává. Samozřejmě se to mění, tak jak prostě se mění všechno, takže i výroba kočárku postupuje, ale myslím si, že ty kočárky jsou moc malé pro ty děti a je tam hodně plastu. Mně se líbí tady ten retro styl, že to má prostě to chromovaný, ten chromovaný kříž a že prostě to má nějakou koženku, manchester, proutí, že je to taková kombinace těch kočárků. Určitě bylo co obdivovat a s nostalgií vzpomínat. No schválně, máte někdo doma ještě dečku od paní Babikové? Třeba i vaše skříň ukrývá poklad. Cestovat, poznávat nová místa, lidi, kulturu a historii je snem mnoha z nás. Někomu se to daří více a někomu méně. Proto vezme za vděk třeba i přednášku, která ho do dálek přenese. Městské kulturní středisko uspořádalo 13. října přednášku o Bali. Vedl ji rodilý baliec Ketu Cukyasa, kterému nikdo neřekne jinak než Suky. V životě můj radost cestuju. Cestuju a povídá. Povídá o kultura, o naše investici taky na Bali. To je naše moje oblíbené. Tak studoval jsem češtinu v Brnu, Masarykova univerzita, v roce 1999. To bylo letní škola slovanských studií. Jenom 3 měsíce jsem studoval češtinu. Narodil jsem na Bali v roce 1963. Suky pracuje jako jazykovědec, kulturolog, tlumočník, lidový diplomat a smírčí soudce turistů na ostrově Bali. Není to však to jediné, čím naplňuje svůj bohatý život. No, učím taky angličtinu a češtinu taky učím. A já jsem taky spisovatel, protože dělám jako nevědcí časopis na Bali. Ten časopis jako pro
pro průvodce na Bali. Protože věci na průvodce na Bali má můj časopis jako standardní informace o Bali. Kdo jiný by nám měl tedy poradit, co si na Bali nenechat ujít, než právě suky? Tak já vás poradím, jako já poradím pro lidi, kdo bude jet na Bali, tak nezajímavé je si jak naše kultura, protože naše kultura je to barevná kultura a taky máme taky velmi hezký příroda, specialita rýzový teras, to je nejkrásnější, musí vidět na Bali. Neví Česi, kdo přijet na Bali je potapět, protože potapět je jeho oblíbený. Většina, ale příroda taky mají rádi. Ale to je neuvěřitelný taky věc, protože tady v České republice nemá zadní moře, ale hodně lidí tady umí plavat. Na Bali málo lidí umí plavat. To je neuvěřitelný věc, to jak, já nevím proč. Jak se žije na Bali a u nás podle Sukiho, je jen jedna z mnoha věcí, nad kterou bychom se měli zamyslet. Rozdíl, to je moment, na ten denní život. Tady jsem viděl, tak hodně lidi spěhat, ale na Bali relaxuje. Relaxuje, máme čas, domluví. Ale tady jsem viděl, nemá čas, protože jediný čas má jenom sobotu hospoda to jediný čas mají. Ale na Bali rozdíl, máme hodně času. Zatímco nás láká a učarovává exotické Bali, Balíce zas dokáže natchnout naše architektura. Moje oblíbená architektura, tady jsem viděl nějaký jako Pražský hrad, víste, je neuvěřitelný. Protože Pražský hrad je hodně starý, jsem myslel na ten dobu, jak chytrý lidi, víste, to je pro mě překvapení. Protože na Bali máme taky dobrý, ale naše kultura jako OK, to je akceptuje, ale tady architektura na ten dobu, super, to je brilliant. Napadlo vás někdy, že by mohl někdo Adamov přirovnat k Bali? Adamov, ok, to je otázku dobrý, a protože Adamov pro mě jako ornatá oblast, to je úplně jako na Bali. To je oba dva kopec, oba dva má jako ubytování, tak kde lidé bydlí. Na Bali taky má tento, ale nemá vysoká budova. Ale to je úplně jako na Bali, to je super oblast, protože nikde jinde, jenom ropná, ale Adamov, no neuvěřitelný. A protože se blíží Vánoce, zeptali jsme se, jak tento čas tráví na Bali. Nemáme Vánoce, ale máme podobně jako Vánoce, řekněme Galungan, to je zabíječka, taková prasata, zabíječka. Stejně jako Vánoce uděláme nevíc pro Bohu. Ne pro lidi. Přednáška byla strašně zajímavá. Bylo to uchvatný. Je to zase úplně jiný svět, než jsme zvyklí běžně vídat. A určitě bych se tam ráda podívala. Kulturní středisko společně s historicko-vlastivědným kroužkem uspořádalo 10. listopadu ve Společenském centru městského kulturního střediska na Horce vernisáž výstavy známé brněnské výtvarnice Marie Plotěné. Paní Marie Plotěnou znám už hodně dlouhou dobu, protože už zde měla řadu výstav, některé byly dokonce ještě i ve staré výstavní síni u nádraží. Mám rád její kresby, protože mají vtip, humor a jsou perfektně provedeny. Mají švuňk, jak se říká po našem, takže jo, obdivuji a jsem rád, že jsem mohl její práce tady nechat ukázat. To mě bylo asi nějak 30 let, když jsem tady poprvé vystavovala. To bylo ještě v kulturním domě Adamovských strojíren za pana Jaroslava Zelíka, který tady byl takový úžasný patriot. A jsem moc ráda, že našel pokračovatele v panu Jaroslavu Budišovi a že tady prakticky vy jako Adamov jste takovou oázou kulturní, kdy dovedete
předvedete pro své obyvatele a nejen pro obyvatele zde Adamova, ale pro mnohé příchozí i z nedalekého Brna a z okolí a dokonce i z dalších míst připravit krásné kulturní akce. V hudební části vystoupila Kateřina Šujanová a neznámý písničkář Vít Šujan. Návštěvníky bavilo jejich vystoupení i pestrá sdílnost vystavených obrazů. Tato adamovská výstava představuje určitý jenom výběr kreseb, které dělám, a jsou to volné pérovky, těch je tam málo, ale většinou kreslený humor, který je známý publiku, a také ilustrace, které dělám. Jsou to ilustrace týkající se tentokrát biblických veršů. Vždycky mě bavilo už od dětství prostě se vyjadřovat a fascinovalo mě, že můžu zanechávat stopu a že ta stopa může něco vyjadřovat a dokonce přenášet i určité poselství a třeba emoce. Začínala jsem úplně tou nejjednodušší, tuška, péro, tuš, barvy, ale pak jsem teda přešla i na malbu a tam jsem začala trošku experimentovat, takže se mě objevily další možnosti, třeba pro trhávání a prorývání různého tvrdého papíru a tím vznikala ta unikátní technika toho drásání, těch drásaných pastelů. Výsledkem je pak struktura připomínající nízký reliéf. V tvorbě Marie Plotěné je znát velký potenciál umění dívat se kolem sebe a chtění odkrývat nepoznané. Mě inspiruje člověk a jeho pohyb ve společnosti, mezilidské vztahy, příroda a všechno kolem nás, svět viditelný i neviditelný. Myslím, že je pořád na co se dívat a co objevovat. Je to neuvěřitelné dobrodružství. Významné místo v díle Marie Plotěné má kreslený humor, který se těší velkému ohlasu doma i v zahraničí. Někdy je humor těžká kategorie. Obvykle, když si vzpomenete třeba na Vladimíra Renčína, byl takovej vážnej, zasmušilej člověk. Ono to je taky o tom, že hodně přemýšlíte a vidíte, že to není někdy veselá záležitost, ten život, ale jsou zde mnohé důvody si udělat radost ze života, protože život radost přináší. Rozsáhlá tvorba Marie Plotěné se každým rokem rozrůstá o nová díla, což je i důkazem autorčiny neutuchající pracovitosti a bezedné studnice nápadů. Mě toho baví hodně, jenomže jaksi biologické hodiny tikají, takže nevím, jak ještě člověk toho udělá. Je pravda, že už si trošku vybírám a musím odpočívat, ale je taky hodně věcí, co mám ještě v záznamníkách, jako co mám v různých skicářích a které dlužím udělat, takže bych se měla trošku tomu věnovat, abych ještě spatřili světlo světa. Nehledě na to, že když chodíte po tom světě a díváte se kolem sebe, tak vás další napadnou. A další zdroj inspirace je, že dostanu třeba téma, které mám ilustrovat nebo které je vypsáno pro nějakou mezinárodní soutěž. Takže to se zamyslím a buď něco napadne nebo nenapadne, anebo něco úplně jiného než k tomu a pořád je to jako fajn. Zavítala jsem sem za svoji přítelkyni Marie Plotěnou, kterou znám a líbí se mi i její kresby. A tady opravdu v tomto prostoru to vyniklo, že je tady dost místa a je to velmi pěkně a jednotně tady instalované v těch panelech. Takže jsem velmi vděčná, že jsem to tady mohla zhlédnout. Vždycky získám takovou nějakou dobrou náladu z nich. Je to něco unikátního, takže nejsou to věci běžné, nutí k zamýšlení a přemýšlení, takže hodnotím to velmi dobře. Za svou tvorbu získala Marie Plotěná řadu ocenění na domácí scéně, ale i v zahraničí. Kapela Prozatím s Ellen Lenskou zavítala v pátek 15. listopadu do Městského kulturního střediska v Adamově.
Setkání bylo věnované vzpomínce na vynikající zpěvačku Věru Špinarovou. Která se mnou hraje, se jmenuje Prozatím jako celek a jednotliví členové jsou bicí nástroje Jiří Skula, baskytara Jiří Toman, solová kytara zpěv je Ladislav Slanina a kytara zpěv je Michal Harnou. Dnes zazněly písně Věry Špinarové, máme udělaný projekt pro fanoušky Věrky Špinarové, je to pocta, protože ona byla celý život moje láska hudební a jsme si tak trošku i podobné, stejné živly, takže proto její písně. K písním jsem se dostala tak, že jsem zpívala na různých místech, kde jsem třeba hostovala nebo zpívala i svůj repertoár, tak jsem vždycky přidávala Jednoho dne se vrátíš, protože mi ta písnička sedí a je to taková moje duše. A lidi mě začali k Věrce přirovnávat čím dál víc a potom přišel Ladislav Slanina, že by nebylo špatný udělat celý repertoár Věry a vlastně mít to jako tribut. Nejsme revival, nekopírujeme, máme to po svým, i já zpívám svým hlasem a máme svoje aranže, jiný trošku, než má Věrka. Ty písně jsou vybrané nejlepší hity vlastně její. To víš, že půjde k nám, jak se stávají, těžký tím, co zjívají. Helu, já znám už delší dobu, bych řekl víc jak možná 15 let nebo co, možná díl. A vím, že ona občas tady ty písničky zpívávala, no tak nás napadlo udělat z toho takový blok jako poctu Věře Špinarové. Kluci hrají sami, kapela Prozatím funguje samostatně hlavně, že jo, nejenom v projektu Věra Špinarová tribut, ale hlavně samostatně hrají takový americký rock pop, je to zvláštní, krásný, není to tady, nehraje to každej, takže jsou tímto výjimeční. Muzikantský Brno je malý, takže se takhle známe jako z hraní, nebo jsme se někde viděli v hospůdkách a podobně. A kapelu, jakože tento projekt Věrce Špinarové jsme dali dohromady asi před 2 lety a jezdíme s ním všude možně. Je skvělé, že si kapela Prozatím s Alan Lanskou našla cestu i do Adamova. Vystoupení stálo za to. Já jsem z toho trošku měla strach ze začátku, protože jsem tady poprvé, tak jsem nevěděla, jak na mě budou reagovat, nebo na nás budou reagovat, ale jsou úžasní, opravdu zpívali. Paní se dokonce ke konci zvedla i tančila, tleskali, bylo to fakt nádherný, moc pěkný zážitek. Až na tu akustiku, ten sál je špatný, tak jsme to trošku, jakoby, no, nebylo to úplně stopro, ale publiku se to líbilo a to je důležité. Úžasné, Ellen Lenskou znám léta, hrála s Pohledama a teď hraje s kapelou Prozatím. Výborně zpívá a mně se nejvíc líbila píseň od Špinarové Den se v růži skryl. Ona je perfektní vždycky, má krásný hlas. To nepozná, že je to, jestli je to Věra Špinarová nebo Ellen Lenská. Koncert byl bezvadný, špicový, vyrostla nám druhá špinárka. Kapela vystupuje často. Jejich skvělou hudbu si můžete užít třeba i v rámci adventních vystoupení na Zeleném trhu v Brně. Florbalový oddíl Sokolu Adamov zahájil florbalovou sezonu. V neděli 10. listopadu uspořádal v místní sportovní hale první kolo Orelské florbalové ligy. V dopoledních hodinách proběhly zápasy mladších žáků.
Turnaj otevřel tým poskládaný z adamovských hráčů a hráčů Bukovinky, kteří se postavili proti týmu z Boskovic, který byl v roli domácích. Je to v rámci oravské soutěže, kdy vždycky každý tým pořádá turnaj, takže dneska ho pořádáme my. Takže v podstatě je to takový skloubení Adamova, který poskytne půlku hráče a Bukovinka, která poskytne taky půlku hráče. Je to taková souhra dvou měst, který už 10 let spolupracujeme minimálně. V podstatě nemáme žádné ambice, protože máme většinou mladší žáky, jediná ambice, aby hráli. Nic jiného nemáme. Tým z Boskovice hned v úvodu zápasu ujal vedení z hokejky Fialy. Rychlá hra přinesla vyrovnání v první minutě, kdy po chybě soupeře přesnou střelou trefil Skirka. Na obou stranách si hráči vytvořili řadu šancí, ale další gól přinesla až 7. minuta, kdy Dufek navýšil na 2-1. V zápětí Pernica zvyšoval na 3-1. Řadu šancí vychytali gólmani. Do konce poločasu přinesla další gól 14. minuta, kdy skóroval Krenželok a posléze Dufek, který uzavřel 5 vteřin před koncem poločasu na 5-1. Začalo to podivně, protože tady máme minimálně půlku děcek, který nastoupili až po prázdninách, takže to až tak moc neumí. Budou v nejlepší formě tak za půl, za tři čtvrtě, někteří za rok. Nicméně hrát musí. O tom je celá tady ta filozofie, že prostě budou hrát. Když chodí na tréninky, vidíme, že se snaží, prostě budou hrát bez ohledu na výsledek. Do druhého poločasu poslal trenér hostů silnou sestavu. Ta se od začátku snažila otočit vývoj zápasu. V 18. minutě snížil Vinklárek na 5-2. Hejda v brance čaroval. V 21. minutě se prosadil Hrabal a upravil skóre na 5-3. Boskovičtí se snažili dostat do hry, ale Hejdovi pomohla konstrukce. Hosté se dostali opět ke slovu v 26. minutě, kdy snížil náskok boskovických hráčů o jednu branku Vinklárek. Hejdu prostřelil svižnou střelou 27. minutě Mazač a odskočil tak Adamovským na 6-4. Do konce zápasu zbývaly necelé 4 minuty, ve kterých se svou hokejkou úřadoval Hloušek, kterému se podařilo vstřelit 3 branky a otočit skóre zápasu na výsledný 6-7 ve prospěch Adamova. Zápas byl super, do finále já jsem nasadil zkušenější děcka, který už nasazují, přestože jsou mladší žáci proti starším, takže měli hodně zkušeností, dal jsem jim malinko víc prostoru, aby to mohli otočit ten zápas. Dneska zabrali, snažili se, myslím si, že si potom uvědomili, co po nich chcou, začali hrát víc na tělo, líp bránili a to byl veškerý výsledek, že jsme nedostali tolik gólů, jak v první třetině. Hrálo se nám dobře, sice jsme málem prohráli, ale pak nám trenér dal nejsilnější 4 a vyhráli jsme ještě. Mám radost, protože sice jsme málem prohráli, ale ještě jsme to dali na 7-6. Ze začátku to nebylo nic moc, ale pak jsme se v druhé půli zlepšili a porazili jsme nakonec, ale bylo to drama až do konce. Zákroky jsem tam měl dobrý, ale to, jak jsem tam dostal ten laciný gol, tak spoluhráči mě uklidňovali. Dnešní zápas byl dobrý, byl jsem nervózní, ale šlo to. Před zápasy se hráči věnují pilné přípravě. Důležité je sehrát se na trénincích. Tréninky jsou tady dvakrát týdně, úterý a čtvrtek. Děláme tady i různé náborové akce. Děcka v celku chodí rádi, i když tady máme v celku velkou konkurenci ve fotbale. Myslím si, že na rozdíl od velkých brněnských mužstev u nás to vedeme tak, že si zahraje každý. A podle toho ty tréninky vypadají, kde se soustředíme hodně na techniku, hodně na přihrávky, hodně na kolektivní hru, hodně na takový ten týmový duch, že nemáme 2-3 hráče, který to táhnou, ale spíš se snažíme skloubit celý ten tým dohromady. Adamovský tým mladších žáků se ještě utkal s týmem z Rájce Jestřebí, nad kterým vyhrál 11-9. Odpoledne 10. listopadu pokračovalo v Adamovské sportovní hale ve znamení florbalu. První kolo Oralské florbalové ligy zde přivítalo dorostence. V úvodním zápasu podlehl Adamovský tým favoritům z Vyškova 7-2.
Do dalšího klání nastoupili adamovští hráči proti Žďáru nad Sázavou. Úvod patřil hostům. Již v 16. vteřině otevřel skóre Hrdina a na konci první minuty překonal adamovského gólmana Pokorný. Hra nabírala na rychlosti a v minutě 16 snížil Darmopil na 1-2. O srovnání skóre se postaral Polcr a v zápětí se Adamov ujal vedení střelou Havlíčka. Za hosty Pleskově odpověděl Zrzavý a srovnal na 3-3. Adamovští však prokázali bojovnost a opět si vzali vedení, když Polcr nekompromisně zvýšil náskok na 4-3. Oba týmy si vytvořili řadu jasných gólových šancí a prověření byli oba gólmani s prchou střel. Prošla až střela ve 13. minutě z hokejky Martínka, který hostům odskočil o 2 góly na 5-3. Hosté ještě skorigovali stav prvního poločasu na 5-4 po úspěšné střele Kadlace. Do závěrečného hvězdu se však podařilo domácím urvat ještě jeden gól do šatny, když Polcr zavěsil na 6-4. Druhý poločas začali lépe hosté. Těm se podařilo vstřelit v 17. minutě gól z hokejky Zrzavého. Hosté se snažili vrátit do hry, ale skórovat se dařilo Adamovu. V 23. minutě překonal brankáře hostů Tank a v 26. minutě Havlíček zvýšil na 8-5. Hráči Žďáru projevili bojovného ducha a rvali se o výsledek. Čas se ale krátil. Přesto ještě snížili na 8-6 díky Pokornému a v posledních vteřinách zápasu, kdy hráli bez brankáře, upravil ještě skóre Zrzavý na konečných 8-7. Adamov se tak těšil z vítězství, které potěšilo i hrstku věrných fanoušků. V podstatě tady ta orelská soutěž se hraje tady tím systémem turnaje většinou jednou, dvakrát za měsíc. S každým tady tím mužstvem budeme hrát dvakrát. Nicméně u toho dorostu my nemáme žádný moc velký ambice. My si vyšli jsme jenom vstříc s dětskám. Někteří hrajou za jiný týmy, někteří dělají jiný sport, někteří sem ještě dochází. Takže v podstatě jsme pro ně udělali tady tu dorostenskou soutěž, aby se jednou za měsíc vždycky sešli, zahráli si spolu, oni si jiného nende. Myslím si, že obrana začala plnit to, co měla. Opravdu důsledně útočníci se vraceli, pomáhali a to byl základ. V podstatě oni tam měli dva velice dobrý, rychlí hráče a ty se nám do finále v podstatě dařilo uhlídat. Nejlepší hráč z mého pohledu byl asi obránce Tomáš Tank. Ten odvedl opravdu obrovský kus práce. Na to, že to byly první dva zápasy, tak hráli velice dobře, jsou spokojený. Nemyslel jsem si, že to dopadne tak dobře. Zápas byl v celku dobrý. První část byla taková, nevypadalo to zrovna nejlíp, ale druhou polovinu jsme dobře vytáhli a snažili jsme se to udržet. Hrálo se mi dobře, obrana dobrá, dobře to táhla. Není co jí vytknout, no. Dal jsem gol, nebo vlastně dva, za to jsem rád. A celkově bych to hodnotil pozitivně. Mohlo to být lepší, ale výhra se vždycky počítá. My vlastně spolu hráváme už spoustu sezon. Tuhle sezonu jsme se trošku rozetekli, ale jsem rád, že jsme se takhle jakože zase sešli a řekli, že jsme rozhodně dobrá parta, je sranda s nima hrát.